Kronus neboli Kronos byl Goa'uld a až do své smrti v roce 2001 patřil k nejvlivnějším vládcům soustavy. V řecké mytologii byl Kronos jedním z 12 titánů, nesmrtelných bytostí s velkou silou a mocí, kteří vládli, než byli svrženi Olympem. 12 dětí titánů pod vedením Kronosova syna Dia vedlo desetiletou válku, která je na svém konci povýšila na hlavní božstva řeckého panteonu. Kronos se spojil s nejvyšším vládcem soustavy Ra a s Apophysem, jedním z jeho úhlavních nepřátel, a patřili k hlavním vládcům soustavy, kteří se spojili, aby Sokara svrhli, přičemž Kronos byl tím, kdo ho formálně vyhnal. Po Raově smrti byl Kronos spolu s Apophysem a Her-Urem jedním z Goa'uldů, kteří z velké části zaplnili prázdnotu po Raově smrti. Je otec Héry, Dia, Háda a Poseidona. Kronos byl také znám jako první, kdo používal náramky Kormak. Ronak, Tyalkův otec, byl jeho prvním mužem, ale během jedné bitvy nařídil ústup, za což ho Kronos zabil. Rozdrtil jeho symbionta a způsobil mu pomalou a mučivou smrt. Tyalk a jeho matka byli vyhnáni na Čulak, kde Tyalk přísahal, že se stane prvním mužem Apophyse, aby mohl jednoho dne pomstit svého otce. Kronos je Tyalkem popsán jako nejvlivnější z vládců soustavy. Kronos byl také úhlavním nepřítelem Tokrů. Když se dozvěděl, že Tokra, Djolinar z Malkshur, je na Nasii, vyslal Ashraka, aby jej zabil. Zřejmě ho už nebavilo čekat, až Ashrak začne jednat, a tak vyslal na Nasii letků kluzáků, aby jej sám eliminoval, ale SG1 je evakuovala. Symbiont Anker, který nahradil Tokru Kordeše, aby působil jako špech uvnitř Tokrů, později poslal Kronosovi zprávu o kontaktu Taury a Tokrů. Kronos vyslal 2 mateřské lodě, aby se s nimi vypořádal, ale Tokrové byli předem varováni a plukovník Jack O'Neill odhalil Ankerovu zradu. Kronos tak nesl nepřímou odpovědnost za vznik aliance mezi Taury a Tokry. Předpokládalo se, že vzhledem k tomu, že Kronos měl mezi vládci soustavy velký vliv a byl Apophysovým rivalem, mohl využít svého vlivu a přesvědčit ostatní vládce soustavy, aby se nepřipojili k Apophysovi při jeho útoku na Zemi v roce 1998. Když Asgardi usilovali o to, aby Země byla zahrnuta do smlouvy o chráněných planetách, vedl Kronos delegaci, v níž byli i Yu a Nirti. Vládci soustavy souhlasili, že Zemi do smlouvy zahrnou, výměnou za to, že se vzdají hvězdných bran Alfa i Beta. Nirti se postavila proti tomuto plánu, použila maskovací zařízení, aby se skryla a zaútočila na Kronose a hodila to následně na Tyalka. Nirti se opak falešně pokusila vyléčit s výmluvou, že jeho zranění jsou vážná, ale major Samantha Carterová Kronose úspěšně vyléčila sama poté, co byla odhalena Nirtinina zrada. Na oplátku Kronos souhlasil s podporou smlouvy a dovolil Zemi ponechat si své hvězdné brány, ale varoval Taury, že s každým, kdo bude zajat, bude tvrdě naloženo. Nirti pak byla vzata do jeho vazby. Někdy během těchto 2 let došlo ke střetu SG7 s Kronosem, při němž byl tým nucen použít Kronosův sarkofág k vyléčení vážného zranění hlavy seržanta Castra, než mohl tým uprchnout zpět skrze hvězdnou bránu. O 2 roky později se Kronos zmocnil planety Juna, kterou předtím ovládl Her-Ur. Když se objevily robotické kopie SG1, které kdysi vytvořil Harlan, nechal prozkoumat dvojníka Daniela Jacksona. Jeho překvapení nad jejich robotickým vzhledem způsobilo oslabení jeho pozice mezi lidmi z Juny, kteří usoudili, že skutečný Bůh by o jejich pravé podstatě věděl. Když se dozvěděli, že se vydali na Junu, přišla je zachránit skutečná SG1 a Kronos byl konfrontován jak robotickým Tyalkem, tak skutečným Tyalkem. Kronos se pokusil zabít skutečného Tyalka tím, že by zabil jeho symbionta, stejně jako zabil jeho otce. Ale robotický Tyalk střelil Kronose 3krát tyčovou zbraní do zad a zabil ho. Jeho tělo pak ukázali lidem na Juně, aby jednou provždy dokázali, že Goa'uldi nejsou bohové. SG1 navíc získala kontrolu nad Kronosovým hatakem, který byl použit ke zničení Apophysovy flotily.
Apophis nakonec zemřel, když Kronosův hatak narazil do Delmaku. Kronosova smrt a následná smrt Apophise o několik dní později způsobila, že vládci soustavy vstoupili do války, která, jak to Krové doufali, potrvala roky. Nepříznivý důsledek však bylo, že to Nirty umožnilo uniknout a pokračovat v pátrání po Hoktaru, což ji nakonec přivedlo zpět do kontaktu s SGC i SG1. A co hůř, jen to urychlilo události, které vyústily v návrat Anubise. Kronos, stejně jako ostatní vládci soustavy, sloužili Bálovi v alternativní časové linii. Spikl se s Bálovou královnou Keteš, aby Bála svrhli, což se mu napůl podařilo. Ačkoliv byl Bál zabit a on a Keteš převzali vládu, Keteš byla zabita SG1. Ačkoliv se předpokládá, že země byla zničena a on převzal vládu nad vládci soustavy, není známo, jaký by byl osud, protože historie byla obnovena. Tak toto byla celá historie a příběh gótského vládce soustavy Kronose. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.